A já jsem Maky a vítám vás dneska u nového videa a dneska tady máme Minecraft s Venou. Ahoj! A zkoušíme dělat novou sérii, nebo respektive naší první společnou nějakou sérii. A je to Minecraft. Jo, přesně tak. A hrajeme modpack, co se týče farmaření, takže si budeme vytvářet svoje farmy a hlavně si budeme stavět village vesnici. Už tady máme první barášek, který jsme si, ne my postavili, ale on. On tady ten cápek to postavil, ten Juliv tady nějaký. Ano, on si to postavil a myslím si, že se postavil krásně, nebo že to postavil krásně, takže my bychom to asi nesvedli. Jo. No a my jdem dělat si s ním a jdem si pokecat. Přesně tak. Viď, Bendo. Jo. A okay, počkej, takže pokecáme s ním, protože já jsem ještě od něj minule s ním nekecal. Počkej, já si s tím jasně... Jo, počkej, já vím proč to, proč my s ním jakoby nemůžem... Kecat, protože potřebuje ty. Ne, pojď se pojat. On má tady napsáno, že on má otevřeno od 9 do 17.30. Jo, on je půl devátý. On je půl devátý, takže nemůžu s ním ještě moc kecat. Kde je ta holka? Nahoře, je furt ještě vevnitř, má ještě vevnitř, má ještě taky nevylezla. Ježiš, až prostě otevřou, tak prostě se to otevře. Lidi, to jsou ale líní prasata. Ale, Maky, ještě musíš předtím udělat ještě něco. Jo. Já jsem tak trochu, my jsme to už jako natáčeli, jo, ale já jeli to nepustila hru. Haha, no nevadí. No, šup. Já jsem si ji tam už chtěla hodit sama. Lidi, tohle je naše bohyně, kterou vlastně mluvíme nejčastěji. Jsme si vytvořili v prvním díle a já jsem s ní ještě nemluvila. Právě, a ona je, jakož je to takový naprd. My musíme v podstatě oba dva vždycky splnit ten daný quest, takže jakmile já jsem ho udělal už, tak ono, Maky se to nepřičte, což je pěkně naprd. Bohužel, no, takže jsem musela dělat 24 prostě logů jsem si musela vytvořit. Takže jsem mi to dala jasně, pochválila mě, super, jsem bombastická. No jo, kecám si. O, dostala jsem nějakou listinu. Aha, já jsem dostala úplně ten stejný barák. To asi už stavět nebudem, typu. Ne, to určitě ne. Ok, takže mám konečně quest a ještě se jí něco, jo, ono takhle vypadá. Ale vypadá krásně, no nic. Už je 9 hodin, máme krásných 10 hodin. Jo, ale a už vlezli. A jdem si pokecat s ním. Aha. Ha, lidi, máme tady shop, za který si můžeme teda kupovat věci. Ale potřebujeme coiny samozřejmě a různé věci po případě. Vážně si tady můžeš koupit postel za 500 coinů, to si ji radši vytvořím. A ještě k tomu potřebuješ na to 2-3 dřeva. Jo, ale pro holčinu jsme dali kitku jí, tu jsme si taky pakecali, dali jsme jí kitku a musíme se zpátky vrátit k bohyni. Jo, přesně tak. Takže si jdem zase vytvořit. Šup, ty mi to? Je. Yeah. Ne! Blbý tlačítko! Do tý vody to musíš dát, počkej, ale nebo já vezmu ten bucket. Tak. No vidíš, jak ti to jde. Hop. Tady to máš. Tudu. Jasně, cože máme dělat teďka? Ty v podstatě jenom s ní pokecáš, ona by ti měla dát 1000 goldů teďko v podstatě. No, prej ne. A co tam říká? Že jsme zlatý, blablabla. Ježíš, já si to musím... Já to musím fakt postavit. Musím jako postavit vážně? Tu budovu a jí musím dát skytku, blablabla. Blablabla. Fakt to tam musím dát. Pša. Tak bohužel musíme stavět další barák. Haha. Tak to dáme přímo vedle toho. V podstatě jakoby podle mě další věc potom už asi stavět jako nebudem, jo, ale... Tak to dej přímo hned vedle toho. Dobře. A dej shift plus něco pravý tlačítko, myslím, nebo... Jo, ale počkej, mně se to tam nevejde. Nemůžu to stavět. Dobře. Já potřebuji nějaký volný místo. Bohužel musím to dát. A je pro nic. Mám je to fláklo, WTF? To je tohleto. Jo, tak počkej, jak já to zničím. Co zničíš? Ne. Tak jo lidi, už jsme to vyřešili.
z 6 minut, co jsme měli natočených, teďka mám 23 minut, takže jsme to tady řešili přes 15 minut a konečně jsme to vyřešili. Já jsem dostala tu samou budovu a musela jsem to samozřejmě postavit znova, to stejný. Jo, byla to teda fakt otrava, že jako je to teda naprč, že nemáme teda společný ty questy. No a počkej, co máme teďka udělat? Vůbec nevím, to už se o to nezajímám. A ona mi teďko teda jako už jako neříká nic, podle mě teda teďko asi ta bohyně už je celkem asi k ničemu, co takhle okay. To tak vypadá. Jinak dostala jsem 1000 coinů. V podstatě za těch 1000 coinů si můžeme teďko možná u něj, jo, aha, nemůžem, on je 18.40 a on má už zavřeno. Ježišmarja, ty lidi jsou tak nároční. Jo. Trošku mě to jsem, nebo mě zajímalo, že bychom si mohli udělat nějakou farmu na něco, protože, nebo jako na obilí, nebo takhle, protože nemáme jídlo vůbec. Buď. Co ty nebo na to? Tady mám jablíčko. Ale to jsem si tady taky vzala, mám hodně v inventáři, protože jsem letěla tak trochu tam se jednu taky vydáme, ale chceš vidět ty stromy? Jo, dáme takže to tady, a jinak ještě to bychom mohli taky udělat, ještě než teda jako, no. Když mi stejně za chviličku půjdem chrápat, mohli bychom se jít kouknout na to místo, jak jsem říkal minule. Jo, tam jsme se mohli kouknout, takže to je jeden strom, tenhle ten, druhý je tenhle. Oho. A ukážu ti, jak vypadají jejich zemnějšky, jo? Čekaj, až a najdu. A můžeme tady vzít tady tohleto a tohle. Hele, se postavil. Ano. Ale dřevo vypadá takhle. Okay. Vidíš, jak je fialový? Hustýca! Jo, to je palma! A? Jo, palma. Ježiši. Hustýca! Super, co? Počkej, zajímá mě. Ježiš, tak to musíš, že to je tak bombastický. Čuč na to. Oh. To je boží barva lidi. Kdo nemá rád fialovou, tak dejste. Já jdu radši do postele. Jdu na tebe se kirkou. Jdem si lehnout, ať to. Jdem si lehnout, protože jsme během toho, jak jsme to tady vytvářeli, tak Mende umřel, pak jsem umřela já. Já jsem umřel asi 3x, to mě tady peštvalo jak sviň. Ale luxusní, fakt luxusní. A palma má, jo, takový klasický, ale otočený, jsem, ne, není otočený, takový klasický. Je to otočený? Že to je otočený, jo, tak se mi to... Je to otočený, jo, fakt, jo? Jo, fakt, tady mám normální, je to fakt otočený, hustý, to je divný. No, je jsi pravda, taky, že to je fakt divný. Jsi taky otočená. No nic, ale mohli bychom se tam kouknout, jak tam byl Venda, protože tady opodal tímhletím směrem a pak tímhletím směrem a máme dvě village vesnice, strašně krásný, takže jdeme se tam podívat, Vendo. Jo, mohli bychom se tam kouknout, anebo nechceš ještě nejdřív si něco koupit, aby se to mohl stavět. Jo, to by se taky mohli a vyprázdním si inventář, protože to mám strašně moc. Jo, já to mám teda taky jako fůru. A jinak nechci nic říkat, ještě já jsem teda zapomněl to tady potom zmínit, jo, a že jsem na to úplně zapomněl, já jsem tady sebral bonus čestku, ze který mám tohleten lexikon. Hele, lexikon botanie. Hned kouknu. Jo, a mám kaktus. Oh. Mám kaktus. Ukaž spavně. Hele, tady rastavilej, co? Tady rastavilej. A pak to jsou ještě malinký, ty si taky kouknem na ně. Počkej, já mám tady lexikon. No. Pravím ho otevřu. No. Já nevím, kam jsem se počkej, nevím, kam se můžu něco šerovat. No, ale když nevím, když shift... A kde jsi vzal ten lexikon? Je. Jo. Jo, a co je tohle? Hele, čuč, to jsem měla já v tom domě. Já nevím, co to je. No, jak jsem říkal, ten lexikon, já čemu jsem sebral je? Právě svý bonus česky. A co je tohle? Veš to. Návím si lexikon. Tak jo. A to bychom měli získat seedy. Hustý. Tak jo, lidi, to se čistě. Ale nevím. Nevím, jak ty seedy z toho sebrat. Hustý. Jo, aha! My ty seedy z toho můžeme dostat, ale až bude léto. To jsme vám zapomněli říct, že tady jsou vlastně 4-roční období. Jo. Jo. Tak jo, hele, můžeme už s ním... Ne, ještě nemůžeme, on má o 9, takže ještě 30 sekund musíme počkat. Jo. Teďka jak jsem se lekla, že se mi to seklo, ale stačilo dát jenom escape. Zatím si teda ten inventář můžeš nějak udělat. A já tady dám další čestku, aby se neřekl, aby se měl trošku větší. Jo, a tohle ti ukážu, koukej, co mám. Hele, já mám takovouhle věcičku, jmenuje se to scoop a tímhle tím můžeme teda evidentně asi vyndávat med tady z těch úlů. Oh, hustý. Schválně, hele, pravým tlačítkem. Ne, já to můžu ničit. A k čemu to budeš ničit? No, by nás nezabíjeli, ne? Oh. Ale podívej se, co jsme dostali. A co jsme dostali, počkej. Ok, jakož? Hele, mám tady medík a včelky. A včeličku je moje. Já ji mám taky. Cože? Já mám královnu, ne, princezu mám. Já mám Medom's Drone.
A jako k čemu je ta včelička? Ukaž mi tu královnu. Hele. Oh. Má na sobě tu korunku. A jo. No a hele, okej, počkej. Počkej, tak já je uklidím. Jdem teda něco koupit. Hele, shop. Oh, ale počkej, no tak to si moc toho jako nekoupíme, když tady koukám, že věci stojí tady. První třeba ten Animal Ranch, tak to stojí 6 000. Jej, další stojí 4 000 a další ten General Store, ten bychom asi potřebovali zatím nejvíc. No. Tak to stojí 3 000. Ale nevím, jak u něj teda máš jakoby třeba něco prodat, nebo jak získat prostě další peníze. No, ale nevím. To se budeme muset zjistit. No, právě. Hele, tak jo. Tak jdeme teda asi evidentně tam za těma villagerama. Koukám, že ty už jsi se teda vydala na cestu. Ano. Lidi, asi to střihneme a za chvilku budeme hned. Pro vás to bude chvilka, pro nás to bude půl dne. Viď? Jo. Takže za chvilku se uvidíme. Lidi, právě se blížím k vesnici a čučte na tenhle ten stromeček, to je tak roztomilý. Koukej. Jak jsou pití ty stromečky, co? Hele, tamhle je taky včelý úl. Kde? Nahoře, levo, na druhé straně. Já vidím, ne, co? Jo. Už vidíš? Jo. Ty jsou roztomilý. Taký jo. Milý stromečky. A máš tady i červený ty kytky. Jednu jo. Si vezmu radši. Okay. Čekejte lidi, já vám vylezu, abyste to viděli. Já jsem hlavně zvědavej. Jo, počkej, tohoto samozřejmě jo. Berem planiny, ale vem to, ber to. Co? Nic nevypadává. Maky? No to z toho nepadá, že jo? No. My budeme ohladu. Ale tak počkej, tak tím pádem tady bude nějaká věc, kterou to musíme sbírat, nebo já nevím. Asi jo. Hej, koukejte, to je krásný mlín. Jo, a tady mám jakou úplně vyhlídkovou, prostě úplně úžasný, wow. A tady tak, máme krásný. To je hodně zvláštní, to mě celkem zarazilo, ty krásu. Počkej, tam jsem viděla někde česku. Jdem to prozkoumat. Zarazilo, nemáš nějaký jídlo? Mám 4 jabka. No, to by se hodilo, já právě nemám hunger vůbec. A co ten villager dělá? Pocem. Tady máš 2 jabka. Ten normální villager, viď? Jo. Jako vypadá ten barák hrozně hezky, ale, nebo celkově mám... to tady hezký. Co máš? Věci. Co? Kde seš? Mám 64 vítů. Paráda. A ty nic nedostaneš. Jak nic nedostanu? A chceš ironovou tu? Kůrku? Kůrku? Hůlku. Jo. Tu taky nedostaneš. Ale no tak. Počkej, co to je tamhle? Ježiš, tak kdyby tam spadnul nějaký meteorit? Meteorit? Aha. No vypadá to hodně divně. Počkej, kde seš? Počkej, tak pojď tady dolů. Počkej, už tě vidím. Je to nějaká česka? Ježiš! Lidi. Co máš? No pojď se podívat. Začínám bát, co tam budeš mít. Kde seš ty? Na mapě koukej, seš kousek ode mě. Koukám, ale jsi tady takhle najdně. Jak má ty oči? Jo! Boží, ale ten další to má taky. Ježiši. Počkej, není tady nějaká třeba z knihovna? Jo, hele, tam jsou knihovny. Já jsem si to musel vyfotit. Já taky. A mám málo pití, ale to nevadí. No, já teda taky, no. Ježiš, ale... čuč, to je nějaká. Co? Tady jaký obchod. Maky, tady ty meteorit. Wow. A já našla obchodnici. Máš obchodnici? Já co dělá obchodnice? Tady je, hele. Tady. Teda vypadá trošku jako nějaká Kleopatra, jo? Nebo co takovýho. Až tak? No, taková prsatice. Bailey. Oh, ale počkej, no tak to by mě zajímalo, co když jí tam... Počkej. Dobře, takže u ní máme takový menší questíky, tady na to koukám. A že ona nám říká třeba, že máme sebrat nějaký určitý počet... Ty jsi to nějak jako sebrala? No, sebrala, no, ale teďka... Ty si ty questy tady můžeš přiřadit a normálně se ti si budeš sbírat no, věci. No, můžeš to přiřadit, jenže já to nevidím, jak tam je vidět ten celý ten. No, tak dej Ečko a jo, nevidíš to taky. To je divný. Všechno jsem si to sebrala. Mám všechny questy, buď tě udělám nebo ne. Já to vůbec nemám, na konci, což je zajímavý. Na konci této série stále nic nemám. No, nedivil bych se. Ale máme teda udělat vše prej 64 Oakwoodu, jí máme donést. No to určitě, knihovny. Ale víš co, že podle mě z tohohle budeme dostávat nějaký ty coiny. Jo, je to dost možný. Hej, v podstatě... Beru knihovny. Cože? Beru knihovny. Okej, okay. Hele a v podstatě jako tady oni jak mají udělaný ty farmy, tak oni kolem toho mají to dřevo, tak já jim to seberu a budem to mít za chvilku. Dobře.
Já se jdu podívat do téhle té věže, jestli tam něco není. Jo, tak jo, já zase nemůžu běhat. Maki bude prozkoumávat, já budu sbírat coiny. Jo. Teda aspoň já v to doufám, a že tamhle mají i nějakou jeskyni a vypadá to jak protiatomový kryt. Aha. Hm. A víš, co mě ještě napadla no. Jedna věc? Taky to nefunguje. Já jsem chtěl zkusit jeden takový ten Minecraftovou věc, že v podstatě když skočíš na nějakou planinu, no. Tak ona by se měla zničit a vypadnout ti, že jo? No jasně. No, tak já jsem to zkusil, třeba jako kdyby náhodou z toho něco vypadlo no. A prdlajs. Prostě, hej, oni to mají ošetřený, ty tak villageři, tak aby jsme jim nic to nekradli. Hele, chcem postele, viď? Postele nechcem, to nepotřebujem. Tak kdyby něco... Čestka. Co tam máš? Boty? Co máš? Boty. Jenom jedny? Dvoje. Oh. Strašně moc šípů, ale brutálně hodně. No tak to ber taky, hej. Už beru, neboj. Všechno. Chceš říct, kolik jich mám? Všechno? Chceš říct, kolik jich mám? No, povídej. 300 a 10. Ty jo. No tak to je a mám, jako... mám i dva luky, mám dvoje meče. No. Měli bychom hledat village vesnice a budeme z nich žít. A jsou tady i pistny. No, tak ty nevím, k čemu by nám byly, ale... Jo, taky. Já taky nem. S těma nikdy neumím. Já to taky moc ne, no. Jedině tak jako na nějaký farmy, tak to by se možná hodilo. Co? Nic. Co máš? No nic právě. Jsem si použila tu hůlku, jak s tím jakoby farmaříš. A tak trochu jsem rozbila jako půlku toho pole. Co? A nevím, jak se mi povedlo. Prostě to bylo jako 9x9. Co? Počkej, já jdu za tebou, já tě vidím okay. Na mapě, já to chci vidět. Takže by tady bylo úplně totálně jiný farmaření? Vidíš tady, jak tady nic není? Tady? Ukáž. Tady. Tady. Tak koukej. Zkus tady tohoto obilí, který je udělaný, no má do něj fláknout, třeba to z toho dostaneš. Ne, to zničím. A pravím. Ne, zničím to. Ty tak jak se s tím dělá? To zničím. Asi budeme masožravci. Vendo, zabijem tě prvního. Ne! Ne, počkej, ale hele, pojď sem, pojď za mnou. Já už mám stack těho dřeva, tak pojďme jí to tam odevzdat. Ale to máš zase jenom ty. No to nevadí, aspoň budu mít prachy. Jestli... A já zase houby. Jo. Potom. Je, já potřebuji zase jídlo. No jo, no, Maki, tak si jdem zabíjet prasátka. Nakrm mě. Zabijem prasátka. No asi jako budeš muset, nesnáším, no. Jak tady je u těch novejch jak musíš zabíjet vždycky po té chvíli. Já jsem si uvědomil, že já nepotřebuji jíst, že já potřebuji jenom pít. Cože, potřebuješ pít? Jo. Jo. Taky na hobě, jak tady musíme pít, fakt, že si musíme jako na to dávat pozor, no. Jo, no. Zrovna tady ta šepa. A začíná nám skoro zase noc. No, takže bychom se asi měli rychle dostat domů. Tak počkej, tak já... jo, potřebuji se teda jen dopít. Já se dopiju a odevzdáme jí teda těch 64. Odevzdají to. Jsem hodně zvědavý, jako jestli to, jestli... Kolik za to dostaneme peněz, pokud bychom za to dostali třeba 10 000, tak by to bylo vaše paráda. Ale proč tady není voda? Kde máš vodu? Ty jsi to tady zastavil? Jo, kde? Zastavil. Jo, no, aby to nevytejkalo. Tak pojď jí to dát. Tak, ok, hele, pravý tlačítko, 64. Nic. Se počkej, na tebe vys... Tak já vezmu ten quest. Vendo, pojď za mnou, jsou tady postele, vyspíme se tady. A, kde? Jo, tam nahoře. Pojď do té věže. Jo, takže jdem se vyspat do věže. Jdem se vyspat spolu do věže. Máme dneska krásný VIP pokoj, úplně až nahoře. Ano, ano, přesně tak. Bože. Teda jako s těma questama to mi teda ještě, no, to nám bude asi dávat ještě chviličku. To nám dejte asi chvilku, asi protože jo, asi jo. Trošičku jako nevím, jak to ještě funguje. Dobrou! Dobrou! Lidi, tady chci bydlet. Tady je jídla, já už to nemám kam dávat, Vendo. Maki, já jsem to teďko právě prodal, ten stack. No, a dostal jsem 8 emeraldů. 8 emeraldů, to je celkem vzácný, jsem myslím jako emerald. No ale k čemu mi to je, já chci goldy. Tak gold se musíš prostě... Musí ti stačit... Prostě tohle ti musí stačit. Děkuju, co ti no. Na to jako mám říct? Hamoune! Jo. Co jsi tam našla?
Samý jídlo. Samý, ale máme i karotky. Ale nemáme ho. Co nemáme? No nemáme karotky, když to nemůžeme sebrat. Já mám 3. Právě teď. Ah. Ale já už nevím, kam to mám dávat. Tak já mám trošku místo, tak počkej, já to seberu. Si to dám, počkej, já se nabuju botičky si dám. Tady máme potato, super. Kde seš, ty seš nahoře? No, tady balkónek, to je tak rozstavený. Ježiši Kriste. Ježiš, co je? Čekaj, jdu za tebou rychle, je to... Lidi, občas se to sekne. Prostě to... Oh, ježiš, tady jsou malý postýlky. Kde seš ty? Voda, já mám vodu. Kam jsi šla? Nahoru. Aha, tam je voda? Ne. Jo, ty jsi ji sebral, chápu. I'm pumpkin pie. Ale já už nevím, kam to dám dávat, Václav. Oh, leather cap. Paráda a mám mrkev. Ty jsi mi to ukradl. Vypůjčil jsem si to. Ne, ty jsi to ukradl. Ne, já jsem si to vypůjčil. Ah, bože můj. Hele, tak já se najím mrkve. Jo, a najsť se, čeho chceš. Já se teďka hezky poblíknu. Tak, já jsem hezky napapanej. Tohle mám dát, třeba sem. O, buky! Hele, book and quail. Yeah, book and quill. Quill. Quail? Ticho. V klidu. Já nevím, kam to mám dát, sakra. Místo peříčka, peříčko nechci. Zbytečný peříčko. Tady už nic není. Aha, už jsem nahoře asi. Já. Ok, lidi, já si myslím, že tady to asi ukončíme s Vendou. Pomůžeš mi pivat suť? A kde seš? Dole. Kde dole? Kde dole? Byla Sven. Jo. Ty nemáš dřevo? Mám, ale... Dobrý. Ok, lidi, my to tady ukončíme. Sven, dovidíš, jak jsem oblečená, hezky. Já mám vždycky tu. Mohla bys mi dát bodky. Pak. Ok, lidi, doufám, že se vám to líbilo, takže určitě zanechejte like a určitě vymyslete název pro tuto sérii a uvidíme se u dalšího dílu, kdy vyjde u Vendy na kanálu, na hlavním a bude to v neděli. Jo. Že se mějte krásně a čus. Ahoj.